Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady mám takovou věc z budoucnosti. Je to exoskelet. Aktivní. A jdem se na to hned podívat. Vypadá to takhle. Váží to 7 kg a 5 kg vám to pomůže. Je to na 18V baterky, já tady mám 4, s kterou to má fungovat hodinu až půl až 5 hodin práce. Ono bude hodně záležet, jak to budete používat, protože to vám potom vysvětlím, ono to funguje na bázi vzduchu a díky tomu to tu energii tolik nespotřebovává. Základní věc, když to rozbalíte, tak je potřeba si to trošku nastavit na vlastní osobu. Funguje to tak, že tam máte k tomu takovou tabulku, která je rozdělená na chlap, ženská a pak jsou tam jako hubený lidi, tlustší a nejtlustší a odhadnete, co jste vy a podle toho si to nastavíte. Nastavujete tam šířku ramen, což je takhle tady, takhle otočím, tak se to nastavuje tak, že bum, že tady tohleto povolíte a tady máte nahoře čísla, tak já tam třeba mám 2. Zaretujete. Druhý nastavení je tady dole, tak tady zase jednoduše zatáhnu, nastavím, já tam mám mít podle mě 6. Tady je to tak, že podle toho čísla, který tady v dole vidíte, tak ta hodnota platí, takže já vidím poslední 6, takže dávám 6. A třetí věc, kterou nastavujete, tak jsou tady ty ruce, tak tady já dávám 3. Tak, teď si to na sebe hodím jako baťoch. Tak. Teď to takhle zapnout. Tady zapnout a dotáhnete si to na fest, na tělo. Jo, to jsou tady tyhle tráky, tohle a tohle. A poslední věc, kterou udělám, tak si chytnu ty ruce k tomu. Tady je to pěkně udělané přes takový ty fidloky. Já to mám na helmě i na kolo, že vlastně magneticky se to k tomu chytne. Když to chcete, takhle to drží a když to chcete otaretovat, tak jenom zatáhnu. Jo, takže hrozně jednoduchý a praktický. A zase tady dotáhnout tyhle ty gumy, zapnu na druhé straně a dotáhnu. Ta podpora těch rukou je až 5 kg. Já to teď zapnu, ať to hned vidíte. Tady je k tomu ovládání, který máte takhle po ruce. Můžete si ho takhle dát i vůči tělu, abyste na to viděli. Je to na takovým pružným kabelu. Takže zapínám, ono to začne bzučet a začne dofukovat. Máme nafoukáno a můžu to zapnout. Tímhle tím kolečkem tomu přidám teď na síle. Tady se vám nahoře rozsvěcují postupně diody, takže teď to mám úplně naplno, takže teď mi to bude držet nebo pomáhat 5 kg. A tady dole tenhle ten ukazatel, tak ten ovládám tady tlačítkem a tím mu dávám povel od jaký, když tam svítí teď všechny 3, tak on začne zabírat už teď a teď už mi pomáhá směrem nahoru. Když to dám na ten jeden, tak furt nic, až teď. Takhle občas uslyšíte, že vám to vlastně dofukuje. A jak jsem říkal, že to nespotřebuje moc energie, tak když ty ruce teď zvednu, tak teď mi to pomáhá 5 kg a přitom to nic nedělá, jo? Nemusí to tlakovat nic, takže teď to nespotřebuje žádnou energii, protože ty ventily to teď drží. Jo, krásně mi to ty ruce podpírá, takže když budu něco ve výšce, můžu si takhle vzít. Jo, a držíte. Si to hodím. Takhle. A teď mi to vlastně krásně podpírá tu ruku. Když budu chtít demonstrovat, jakou to má sílu, tak teď to nějak tak držím. A když to takhle vypnu, dám tam pauzu,
Jo, tak vám ta ruka okamžitě spadne. Je tam prostě znát rozdíl. A teď, když prostě půjdu si strop, tak krásně to ten se otvírá a jenom takhle můžu pracovat. Tak, takhle vypnu. Teďka se tu teda se mnou trošku pere, takže samozřejmě nejsnažší, když jdete dělat něco dolů nebo tak dát pauzu. Ještě vám teda ukážu, když se předkloníte, tak to nefunguje. Jo, je to kvůli bezpečnosti, aby vám to nenafackovalo. Až když se narovnám, tak teď to zase bere, teď ne. Ten vzduch má obrovskou výhodu, že okamžitě to povoluje. Jo, teď to prostě jenom necítím, nemá to žádný nulový odpor. Prostě se s tím dá teď cokoliv dělat a když to zapnu, tak okamžitě zase berou. Komu je to určený? Jo? Bude to pro lidi, kteří dělají nad hlavou. Není to na to, abyste zvedali nějakou kládu ze země, ale když prostě budete ve výšce už jako pasu, když to řeknu takhle, tak teď už mi to pomáhá. Jo? Takže teď to ty ruce už prostě drží, podpírá. Je to jako, když vám tady tu ruku chytnu a takhle vám ji tady budu držet. Jo, takže sádrokartonáři, když montujete něco na stropě, podbití a takovýhle věci, tak tam to hodně najde uplatnění. Teď jsme domluvení, že to povezem do fabriky, kde to budou testovat na různý činnosti a uvidí se, kde to využijou. Ještě k tím důležitým údajům, ještě to zopakuju, je tam 18V baterka, základu dostáváte 2 4 a 1 nabíječku. Samozřejmě, když tam dáte potom 8, tak tam s tím budete moct dělat až 10 hodin. Takže asi jako nemá úplně smysl tam spát silnou baterku, zbytečně to za sebe váží něco navíc. Váží to 7 kg. Jo, pozor, oni tam uvádí v údajích hmotnost celého i toho balení, takže tam nějakých asi 13, tak nesplést, na zádech mám teď jenom 7. A 5 kg ta přídržná síla. Když to teď ještě takhle mám na zádech, tak abyste na to koukli, tak to doštelování se dá ještě různě poupravit podle toho, jak kdo chce. Možná teď tohle mám zbytečně dole, jo, že to bude dát trošku víc nahoru. A tady takhle ještě, jak mám pod hlavou, tak tam je taková gumá opěrka. A ta se dá koupit ve dvou velikostech. Co jsem se tak bavil, když se to zapnu, tak říkají, že vlastně při této práci, tak se o to jako ty opíráte hlavou a krásně se vám to přináší dolů do těch zád. A teď se ještě ukážeme, že ten exoskelet je celý polstrovaný a to polstrování z toho jde sundat, aby to mohlo používat víc řemeslníků, když se jeden spotí, druhý by si to měl odpoledne potom vzít na sebe, tak aby to bylo trošku hygienický, tak si ukážeme, jak se to z toho sundává. Takže když to chci sundat, tak takhle jednoduše to vycvaknám. Sundáte to jako baťoch. Ono to tady udělané, aby vám to na tom drželo. A teď, když to chci sundat, tak tady takhle zatáhnu, vytáhnete to tady. Tady to drží na těch rukávech, to je jenom přes gumu, takže to sundáte tímhle tím způsobem. A tady není žádný polstrování. Takže tady je taková páčka, kterou vycvaknete a můžete to vyndat, to celé polstrování. Když to tam dáváte zpátky, tak jenom dám zacvaknu a je to tam. Jo, takže tady to klasně takhle to vyndáte. Jo, a teď už to můžu vyměnit. Ta opěrka, to už jsem asi říkal, se dělá ve dvou velikostech, takže pokud potřebujete pod tou hlavu trošku výš, tak si koupíte tu delší opěrku. Tak já si myslím, že budeme to testovat, budeme to zkoušet v různých fabrikách, tak si asi uděláme ještě do budoucnu další video, až budou nějaký ukázky z praxe, abych tady o tom jenom nepovídal, ale aby tam byla nějaká praxe u toho. Takže ještě, jak tady za mnou vidíte, tak je tady taková předváděcí budka, takže u nás na prodejně, když přijedete, tak si to tady můžete vyzkoušet a pořádně otestovat, protože takovýhle výrobek se asi nebude prodávat jenom přes internet. Pomůže vám tady s nastavením a všechno vám tady ukážeme, vysvětlíme. Takže se těšíme na návštěvu a někdy u dalšího videa. Naschledanou.